Toto poslední video bude tak trochu fail, ale i to se bude hodit. Chtěl jsem zkusit navrhnout jednoduchý jednotranzistorový zesilovač, tak jsem obkreslil postup, který je v tomto videu. Jen jsem použil transistor, který má větší proudové zesílení, což je příčinou, proč v mém řešení jsou jiné rezistory pro nastavení pracovního bodu. Ale výstupní rezistory máme oba stejné. Jejich poměr je 10, takže zesilovač by měl být přibližně desetinásobné zesílení, což potvrzuje i vzoreček, co jsem našel na Wikipedii. Něco jsem tady vypočítal, něco poskládal a něco změřil. Konkrétně vstupní napětí je 216 mV, výstupní 2,08 V, takže zesílení mi vychází 9,63 krát. A teď se pustíme do simulace. První vložíme zdroje, kde dáme Ačko, Spice a dáme tady první VDC, to bude sloužit k napájení zesilovače a ještě tady dáme V sinus, ten bude střídavý zdroj a ten bude sloužit jako zesilovaný signál. OK. Takže jak jsem řekl, stejnosměrný signál bude napájení. Napájení bude 12 V. A tenhle signál bude sem. Připojíme země, aby to bylo hezčí, tak tady dáme output, ale asi to nic nemění. A obvod máme nakreslený. Teď co se týče modelu, tak rezistory a kondenzátory nemusíme řešit, ale musíme řešit transistor, protože ten není ze simulační knihovny Spice, ale je z obyčejné knihovny, která model neobsahuje. To si můžeme zkontrolovat tak, když ho otevřu, dám simulation model a tady je prázdno. My jsme si ukazovali jeden způsob, jak najít simulační modely, například na stránkách NG Spice. Teď si ukážeme druhý způsob a to je přímo na stránkách výrobce. Jeden z výrobců tranzistorů je Onsemi. Takže dám tu transistor BC547. Důležitý je i to B, který odpovídá zesílení. Tady už vidím, že mám něco zvýrazněného, otevřu si produkt. A tady je nějaký přehled a technical documentation. Otevřu si technickou dokumentaci. A mám tady simulační modely. A já potřebuju simulační model s příponou LIP. Takže si stáhnu tenhle model. Model jsem mi stáhl, otevřu složku, ve které je uložený. Zvolím, otevřu, musím vybrat ještě model, tady je teda jenom jeden, dám OK, vidím, že se mi nahrály parametry, potvrdím zase OK a ještě jednou OK. Teď už by teda transistor měl být zvolený, ještě jednu věc jsem tady neskontroloval a to je, do zpátky do simulačního modelu a tady mám pin assignment, jestli mi sedí piny s se symbolem a piny s modelem, takže na jedničce kolektor, báze, emitor, takže i tohle je OK a nemusím tady nic měnit nebo měnit ten symbol. OK, OK a nyní se můžeme pustit do simulace. Otevřeme okno simulací, dáme vytvořit novou analýzu a chceme se dívat na průběh napětí v čase, takže dáme transientní. Časový krok 10 mikro, konečný čas simulace například 100 milisekund a počáteční čas třeba 90 milisekund. Necháme ukládat všechny parametry a dáme OK. Teď spustíme analýzu. Analýza proběhla a chceme se dívat na napětí vstupní, což je V in a napětí výstupní, to je V out. Vidíme, že napětí výstupní je sice zesílené, ale není to krásně sinusovková sinusovka, ale je ořezaná nebo limitovaná. To je dáno tím, že napětí vstupní je příliš velké, je to od 1 do minus 1 V, jenže když jsem to měřil já, tak já jsem používal 200 mV. A nebylo to 200 mV špička špička, ale bylo to 200 mV RMS neboli efektivní hodnota. Takže se vrátím do schématik editoru a upravím ten střídavý zdroj. Amplitudu, abych měl, abych získal efektivní napětí, tak musím těch 200 mV vynásobit odmocněnou z dvou a v tom případě je to nějakých 282 mV. Dám OK. Vrátím se do analýzy a spočítám ještě jednou. Tak, teď je to lepší, ale první si ověříme, jestli ta hodnota je opravdu efektivních RMS, takže dáváme si tady measure RMS a červená hodnota, teda vstupní napětí, je 200 mV. Když si dám teď měření efektivní hodnoty toho výstupního signálu, measure RMS, tak vidím, že je to 7,1 V. To je dáno tady tím napětivým offsetem, který je dán tím, že ten výstup je ve vzduchu a není tam připojená vůbec žádná zátěž. Na výstup tedy připojím nějakou zátěž, například 1 mega, a nám neteče výstupem téměř žádný proud, Uzemním a provedeme simulaci znovu. Tak, No a teď vidím, že vstupní hodnota efektivní je 200 mV a výstupní je 1,8 V. Když dám tyhle dvě čísla dohromady, tak mi vychází, že zesílení tohoto zesilovače je 9x. No a teď jsem v trochu zapeklité situaci, protože na papíře mi vyšlo zesílení 10x, měření mi ukázalo 9,6x a simulace mi ukazuje zesílení 9x, což už je rozdíl 11% oproti výpočtu na papíře. Takže co je pravda? Když jste se se ptal na Kickerforu, tak všichni obvinovali všechno ostatní než jen simulaci, No ale je pravda, že když se místo tohohle konkrétního transistoru s konkrétním SPICE modelem použil generický NPN transistor, tady tenhle, tak to výsledné zesílení bylo identické, protože jak teorie píše, třeba tady, voltage gain, tedy napětěvé zesílení, je dáno pouze poměrem odporu kolektoru a odporu emitoru. Ale když pokračuju ve čtení toho článku, tak tady píšou, že pro malé frekvence se projevuje ještě odpor emitoru vnitřního toho transistoru. Takže by ten vzorec měl vypadat nějak takhle. Tady píšou, že při nějakým proudu by ten odpor mohl být 5,5 ohmu a kdybych tedy přičetl těch 5,5 ohmu k těm 56, tak 560 děleno tímhle součtem, pak už to zasílení vychází nějakých 9,2, což se blíží výsledku simulace. Jenže já simulaci prováděl při 1 kHz a to nevím, jestli se počítá jako malá frekvence. Navíc u měření mi to při frekvenci 1,2 kHz tenhle jev neukazovalo a byl jsem blíž zasílení 10x. Na druhou stranu, jak bylo přesné to měření a jak jsem obvod skládal, kolik parazitního odporu se mi tam vložilo. I když se podíváte na to video, z kterého jsem opisoval, tak autor sám říká, že ve výpočtu je spoustu zjednodušení a předpokladů. Ono se možná dá říct, že obecnou vlastností takových obvodů s tranzistorem je jejich nevypočítatelnost, protože zde hraje spoustu proměnných, které nejsme schopni podchytit. Takže i když simulace není super přesná, pořád nám může sloužit k orientační kontrole. Například si můžeme zkontrolovat, jak jsme na tom s pracovním bodem, který stejně tvořil největší část výpočtu. Pokud by někdo vůbec netušil, co je to pracovní bod tranzistoru, tak pracovní bod tranzistoru znamená, že nastavíme jednotlivé proudy a napětí na tranzistoru tak, aby tranzistor byl schopen maximálně zesílit vstupní signál bez toho, aby byl na výstupu deformovaný. Tady je voltampérová charakteristika tranzistoru a tady je zatěžovací křivka, po které pracovní bod cestuje. Když je bod takhle pěkně uprostřed, tak výstupní signál je neskreslený. Když je pracovní bod moc vlevo, tak je ořezaná jedna strana. Když je pracovní bod moc vpravo, tak je ořezaná druhá strana sinusovky. Pokud je pracovní bod nastaven správně, měl by při zvyšování amplitudy dojít k ořezání z obou stran symetricky. A přesně to jsem změřil při vstupním napětí 464 mV, takže ten výpočet asi úplně k ničemu nebyl. Nastavíme do simulace 464 mV efektivních, tím, že nastavíme amplitudu v signálu na 656 mV a podíváme se na výsledek. Když si to přiblížím, tak je zřejmé, že ta sinusovka už není úplně sinusovková a k nějaké limitaci dochází, ale není to symetrické oproti tomu, co jsem změřil. Každopádně, i když se výsledky zase úplně nezhodují, tak není to úplný ústřel. Zhoduje se nám přibližně hodnota, při které k limitaci dochází a symetrii to nebude úplně tak daleko od ideálu. Kdybyste si s tím chtěli hrát, tak tady je nástroj ladění. Zvolím si jeden rezistor, vrátím se do simulace, zvolím si druhý rezistor, vrátím se do simulace a můžu si s něma ladit a ten pracovní bod se mi bude přepočítávat. Bez toho, abych musel procházet tímto nebo jiným obdobně dlouhým výpočtem, který vám stejně nedá zaručený výsledek. Jenže když jsem se pídil, v čem by mohl být problém, tak jsem se taky dostal ke komentáři, že jestli chci přesné zesílení, tak jsem si vybral špatný typ zesilovače. Podle mě celá tahle předchozí složitá divočina s nejistými výsledky může být jednou z dobrých motivací, pro co užitečné operační zesilovače. Protože nyní mi stačí tenhle malinkatý vzoreček. Tohle schéma, které v reálu je zapojené takto a změřeno je přesných 10. Teď si ještě ukážeme, jak to nasimulovat. Takže skrňovný spaj, jsem si jako operační řiž zvolil tento obecný model, ten už mám, takže teď si tam dáme napájení. Začneme stejnosměrným. Napájení je plus minus 15V, to vyřeším takhle. Minus sem. Plus sem a ještě zem. To máme napájení a teď zesilovaný signál. Takže to bude v sinusový. OK. Chceme 200 mV RMS, takže amplituda je 0,282. OK. Teď otevřeme simulační okno, vytvoříme novou analýzu, dáme časovou, tedy transientní, časový krok 10 mikro, Konec simulace 100 milisekund, počátek simulace 90 milisekund, tady nechám všechno ukládat, dám OK, spočítáme a chceme se podívat na poměr vstupního a výstupního napětí. Vstupní napětí je tedy v efektivních 200 mV a výstupní je krásný kulatý 2V. Takže jak výpočet, tak měření, tak simulace nám všechny ukazují identicky zesílení 10x což je potom předchozím lopotění úplný pohlazení po duši. No a to je k zesilovačům vše. Hodně novinek z Kikedu 8 jsem čerpal z tohohle kanálu, kde jsou i nějaké číslicové obvody, který kdybych chtěl ukázat, tak bych jeho řešení musel čistě okopčit, což by mi bylo až moc blbý, tak proto je tento díl úplným koncem celé Kikedovské série.